Zdraví vás, mé jméno je Petr Plecháč, vítám vás u dnešního videa, kde bych se rád podíval na rok 2019. A to jak z pohledu mé stránky, tedy mé práce na webu, tak také co se událo na mém obchodním účtu. Blíží se konec roku, jak toho kalendářního, tak toho obchodního. A mnoho nových obchodních příležitostí pravděpodobně jen tak nebude. Zároveň kolem těch vánočních svátků bych příliš nedoporučoval obchodovat. A také kdy jindy si udělat trošku času, než právě kolem Vánoc. V tomto roce proběhlo na stránce trade.cz mnoho změn. Kromě publikování článku, kde by měl být nejnovější článek o obchodu na cukru, jsem začal publikovat také zprávy z trhu. Krátké zprávy a aktuality, co se právě děje, co hýbe z trhy. V sekci nástroje přibyl na vyžadání nový první indikátor do MT5. Trade slovník se rozrostl a čítá aktuálně přes 700 pojmů, jak burzovních zajímavostí, tak faktů, patternů a pouček. Zásadní změna se samozřejmě stala v sekci online kurz. Skrze toto video bych chtěl poděkovat za projevenou důvěru, kterou ve mě někteří z vás vkládají a už poctivě studujete z toho publikovaného online kurzu. Mnozí z vás si stáhlo e-book, pokud vy ještě ne, tak neváhejte. Tento e-book je první krůček k tomu začít brát trading jako business. E-book je zcela zdarma a dozvíte se v něm něco o mně, o stránce a o mém obchodním přístupu. Na stránce k online kurzu naleznete popis obchodních metod, které využívám na Forexu a komoditách. I detailní popis dvou základních částí online kurzu, tedy Market Profile a Technika COT. V popisu kurzu na stránkách můžete nalézt equity křivku burzovní obchodnice PESI, která se řídila metodami z kurzu a využívala náhledy v Powerful, tedy klubu. A nyní je řada na mě. Na Instagramu už mi přichází dotazy podobného rázu. A je to jenom dobře. Upřímně neznám mnoho burzovních mentorů, kteří by veřejně sdíleli své dlouhodobé výsledky reálného obchodování. Pokud takového znáte, jenom dobře, pokud ne, tak budete znát alespoň mě. Ta equity křivka vám samozřejmě nic nedá. Důležité je sledovat videa a číst články, kde rozebírám jednotlivé obchody. Každopádně tohle je moje equity křivka reálného účtu, na kterém je dohromady depozit 40 000 korun a zavřený profit něco přes 22 000 korun. Proč 40 000 korun? Protože je to účet na prezentaci, zároveň je to kapitál, kterým může disponovat většina obchodníků. Drtivá většina nebo ty největší profity byly díky obchodování komodit podle techniky COT. Dále tam jsou pak obchody na Forexu za pomocí Market Profile a Volume Profile. Samozřejmě ty nejsilnější signály přicházely v kombinaci s obou dvou obchodních metod. Obchody, které otevírám, zavírám nebo o kterých přemýšlím, mají k dispozici všichni obchodníci v Powerful Trader klubu. Pro ty, kteří se chtějí naučit číst trhy do hloubky, jak Forex, komodity nebo indexy, tak jsem připravil online kurz, který by vám měl jako jediný stačit ke zvládnutí toho burzovního obchodování. Ode mě to je pro dnešek už všechno a já doufám, že jste si udělali obrázek o tom, jak může vypadat takové reálné burzovní obchodování v praxi. Budu rád za váš like nebo komentář, jak na Facebooku, YouTube nebo Instagramu. Důležité je, abyste se vy sami aktivně zajímali a pokud vám není něco jasné, tak mi neváhejte napsat. Nyní je to tedy už ode mě všechno, mějte se hezky a na viděnou.